Čapička má ťapi ťap, dělej mi to taky tak. Tlamička má hami ham, ty moje čičí. Jazyčka má lízy líz, dělej mi to ještě víc, moje malá čičí. A tak dál. Píseň Kočičky slaví svoje 15. narozeniny. A já jsem tady té příležitosti udělal projekt. A ona by to nebyla taková událost, těch 15 let trvání písničky, ale vlastně na tom je zajímavé to, že písnička Kočičky neměla v podstatě žádnou podporu. Nebyla téměř nikde v rádiích, v televizích. A přesto, kam se v republice hnu, tak písničku znají. Lidi si to sami asi předávali, pouštěli jukoxe po schodách a tak dále a písnička si takhle razila statečně cestu sama. A to mě velmi potěšilo natolik, že udělám oslavný projekt a natočím písničku znovu a to s velkým sborem. Ten sbor je v uvozovkách, ono to ale bude sbor, ale takový lidovej. Něco jako když na koncertech třeba je prostě sešlo z jakákoliv, nebo na náměstí je třeba několik set lidí, a jsou tam od dětí přes střední věk až po starce všichni a všichni zpívají třeba refrén svojí oblíbený písně. Tak to je ten ideální sbor, který si představuju. To znamená, že do toho sboru se může přihlásit každý. Stačí, když zaplatí příslušný obnos a to už se dozvíte v odměnách. To, jak bude ten sbor veliký, to je důležitý pro mě jednak proto, abych rozhodl, kde se bude natáčení provádět a taky podle peněz taky natočíme hned klip nebo jenom nahrávku. Když se vybere hodně peněz, uděláme dokonce i ples, kočiček a tak dále. To vše se dozvíte v podrobnostech, které jsou v projektu přímo v těch informacích. A doufám, že se vy pustíte se mnou do tady toho bláznivého nápadu a přijedete se stát členy sboru a stanete se aktéry nahrávky. Děkuji předem všem, kteří podpořejí můj projekt a těším se s vámi na viděnou. Pa, pa.